Takže čaute lidi, já bych vás chtěl přivítat u nového dílu ze hry Stavíme náš vlastní zábavný park. A jo, jak se tady můžete koukat, postavíme tady... Já se tu dívám... Si by to chtělo koupit ještě jedno to pole, že? Chtělo. No, tak, nevadí. Ne? Podělat. Ne, aha, takže já musím koupit tohle pole a pak koupit... No a nemáme na to. Do prčic! Počkej, prosím, nějaký peníze. Yes, prosím. Yes, máme 30, takže už jenom 7 000. Lidičky, tohle z toho musíme dát, těch 30 000. Já se vám fakt omlouvám, že jsem na to úplně zapomněla, že musím odemknout tady ty pole, nebo ty políčka, na to, aby jsme to mohli udělat. Já se za to fakt moc omlouvám, ale já jsem fakt nevěděla, jsem se, že nám to vyjde, já si to nějak předtím neplánuju. Takže já se moc krát vám všem omlouvám, kteří jste si mysleli, že to tentokrát postavíme. Možná jo, možná ne. Nevím, jak nám vyjde čas. Jestli ne, tak se na mě klidně můžete zlobit, vím, je to moje vina. Ale jinak jo, fakt se vám hodně strašně omlouvám. Ale hold, teď už s tím nic neudělám. Takže, když jsem na to těšil, moc se omlouvám. Ale prostě, bohužel, nemáme. A svezeme se aspoň na koníkovi, aspoň ten nám něco dá. Ne? Pok. Můžete tady rychlejc vůbec? Nebo to vůbec rychlejc ani nejede? Tady operation. Prčit, proč to nejde rychlejc? To znamená to tak. A jo, to bude tak normální. Tak, to je jak tak vyjdeme nahoru. Tak pojď proti mě, he. Ty vogo. Jo. Ne, já spadl. Yes! Je to úplně na poslední. Tak se tu zatím budeme vozit. Ty vogo. Aspoň do nějakého lepšího. F. Yes, I am. Jupi, jedem. A moje záda, au. Víš to, moc se omlouvám. Víš to, ty musíš jít až moc. Jo, tak je to dobrý. Yes, I am. Jedem dolů. Yes, fičíme dolů. Když to vyjumpnem. Smyčka. A jedem. Víte co? Kašleme na to. Normálně tu něco postavíme. Na co máme. A na to, na co nemáme, tak to prostě nepostavíme. Jo? A tady ta spinning stojí kolik? Ta stojí 22. Ale můžu ji, ne, postavit?
Doufám. Aha, tak nemůžu. Tak se nezblázněte hnedko. A tuhle 140. Dobrý, asi mám novýho favorita. Nebo toto, ne, tohle to ne, vypadá špatně. A tady tohle to nemůžeme. Hele, můžeme tohle. A to, nebo tohle, ale to zase je miliarda peněz. Hele, já bych dal tohle. Ale na to nemáme. Takže to si postavíme příští díl. Kašleme tam na to, co jsme chtěli postavit. Ale místo toho tak tu postavíme tohle. Jinak, kdo neviděl, jak jsem to odemkl, tak se hnedka potom běžte na to podívat. Ty boku, já nic nevidím přesto. Jo, skvěle. Kam to postavíme? Tak, aby to zase ale nezavazalo. By to chtělo. Hele, tady to nebude zavazet. A tady... Yes, tady to jde. To má 3 vchody. Ne. Nemá. No tak samozřejmě. Lamborghini. Nebo tady můžeme mít hasiče. A nebo policaj. Ne, dáme tady tohle. Ano. Ne. Kolik mám kreditů? To nemůžu, ne. To mě štve. Kolik stojí tenhle ten? Unlock the skin. Taky 2000. No to nemám. To jsem chudej. Tak. Tady v téhle hře. Tak, to tady hezky postavíme. A tady to dostavíme. Skvěle. A můžeme otevřít. Oni se to zasekli, nebo co? Hele, co se... Počkej, vám se jde dostat tam, ale nejde vám ven. Jestli to dobře chápu. No, tak vám tu postavím tak. Nechápu, co jim je. No, nevadí, vezmeme si mezi nimi jedno autíčko a projedeme se na autíčku. Ne, já chci na... Tady. F. Sice nejsem řidič, ale jsem spolujezdec. Tak. Jak nám to zatím vyjde? Ne, dobrý, mlčím. Ne, to jsem já. Tak ličky, až to dojedem, tak to tady asi ukončím. Protože jako nemáme peníze na nic postavit, takže to ukončím. A u příštího videa, čau.